Ahojte, já vás vítám u nové hry, která se jmenuje Slime Rancher. Tady tu hru jsem jenom zkoušela, takže si budu muset udělat novou hru. Jenom jsem ji zkoušela, takže uvidíme, jak to bude jak vás to bude bavit. Jo, a chtěla bych vám ještě popřát do nového roku, který už je, protože já tady to natáčím 1.1. 2017. Takže bych vám chtěla popřát hodně štěstí a hodně lásky. To lásky zvýrazňuju, protože nevím, jak starý lidi mě i sledujou, takže jako taky myslím, že by nebylo špatný to udělat i pro ty starší. Tam říct ty lásky, protože některý jsou malí, menší a už to. A docela by mě zajímalo, jak starý lidi mě sledujou. Napište mi to schválně. Mě by to docela zajímalo. Tak. A začneme. Bolí mě noha. Dobře, takže si tady nazbíráme mrkvičku. Tebe. Já jsem si už udělala takovou svoji taktiku, jak je budu chovat, protože ono je docela potom těžký se o to starat, ono je vždycky dobrý si něco našetřit. A? Já už mám hovno jedno. Tak. Možná, že si někdo třeba veme příklady za mě. Ono je vždycky lepší. Já jsem zapomněla, že já to je brát nemůžu, protože já nemám místo. Tak. 2. 4. Tak, teďka nazbíráme tady ty slívky malý. Kde jsou kuřátka? Tak. Tak. Já doufám, že jsem nazbírala všechno, co jsem mohla. Aha. U některých lidí mají i tady cestičku. Je možné, že mě se tam také jednou objeví, nejsem si jistá, myslím, že ne. Tak já mám asi nějakou starší verzi. Já jsem si tady tu hru jenom stáhla, nekupovala jsem si ji, takže tady to mám ne zkušební, ale nemám to úplně, že se mi tam všechno udělá. Tak zatím se jdeme někam podívat. Dojdeme dolů. Vždycky je dobrý tam plnit ty úkoly, ne ty, které tady vidíte, ale úplně jiný. Mrkev. Tak. A když chcete prodávat potom to všechno, tak je dobrý jim, jako ne si to brát, ze začátku ne to brát tím svým, ale brát to i tady tím, protože než byste čekali, jak dlouho to bude trvat, vlastně trvá docela dlouho, než vyprodukují ty vaše, tak do prkený ohrady, tak je dobrý, tak nic. Tak je dobrý vlastně první to sbírat venku, protože to máte větší šanci, že něco chytnete, že jo? A já koukám, že já jsem to stejně nevyhodila. Já stejně sbírám, nevím, ty malý. Kde jsou? Mohla jsem mít 3. Já jsem Pako. No to je jedno. Aha. Tak. Zase nenatáčela jsem dlouho, protože jak teďka byly ty prázdniny, tak moc jako furt jsem byla nastydlá, ještě jsem nastydlá, vůbec to nechápu, jak můžu být takhle dlouho nastydlá. Ale fajn jako beru, i když mě to docela štve. Jo.
Tak a teďka jdeme zpátky, protože budu muset... Kam jdu? Budu muset totiž se sbírat ty růže. Budu muset prodat ty pink plorty, neboli jejich hovna, nebo co to je. Jako vůbec nevím, co to je, jo, ale... Dostaneme za to 13. Potom se mění ceny, myslím, že každý den. A je to docela potom blbý, protože... Ne blbý, ono to je dobrý, jo, ale... Takový divný, že vlastně každou chvíli máte jinou cenu a musíte vlastně sbírat ty plorty, který jsou zrovna, nemusíte, ale je vždycky dobrý sbírat ty plorty, co jsou do prkený ohrady. A já můžu i šipkami. Ty, co jsou, jak bych to řekla, jsou prostě ty dražší, což někdy není tak lehký sehnat. A já tady se sbírám pár těch růžových kravinek, protože já potřebuji, aby mi trošku vyprodukovaly ty hovna. Aspoň 20 jich vemu, protože víc jich vzít nemůžu. Tak. Pak mě napadlo, že jako druhý slimy bych měla ty kočky, nebo já vůbec jako nevím, co to je, ale mně to připadá jako kočka, takže tomu budu říkat kočky. Fajn. Tak. Fajn. Na ty máte kamarády. Tak. Paráda. Máme pro ně kamarády. Tak. Kolik mám? 510. Já budu potřebovat totiž. Teďka vlastně ono je vždycky dobrý si vylepšit ten první chov těch slimeů a pak až dělat další a vylepšovat je, protože oni potom dost dobře umějí vyskočit z toho. To vždycky je dobrý prostě si to udělat. Tady to je na horní opravu, tady nahoře. To přidá a oni už to nemůžou přeskočit. Ale zase vlastně nevím, co by se jinak mohlo stát. Jak můžete vidět, tak je 15, 30, 40, 50. Já vůbec nevím, jak kolik je ještě. No prostě víte, že něco kolem 3. hodiny bude, ne kolem. To už je. Už dávno. No, tak beru. Už je 4. Tak a pak se tam chodí nějak spát. Já jsem tam nějak nechodila spát, já jsem snad chodila spát obden. Protože jako já než jsem tam udělala ty všechny věci, co jsem potřebovala, tak už... máš smlouvu. Nána, dej se nažer. Svých. A takhle, no. Tak. Mě teďka bolí ruce, protože já ležím přitom a je večer, tak já to nějak se budu snažit Onžere, pokud se nepletu, Onžere to avokádo, nebo ne avokádo, já vůbec nevím, co to je, já si to hrozně pletu s avokádem. On by měl žrát, co já vím, úplně všechno. Tady máte ty velký a oni vám nějak pomáhají otevírat si nový světy a to je to všechno. Tak. Takže je vždycky dobrý s nimi nějak komunikovat v této případě. Tak. Aha, já mačkám něco jiného.
za mrkev. Ale počkat, jedna mrkev mi je... Fajn, tedy dlouho nebudu. Já jdu pryč, nebo mě tady to zabije. Nebo už to je pryč? Ne! No, tady tu kočku budu potom sbírat. Ale až udělám tu první. Tak. Moje ruce. Teďka sebereme tady ty pogofruity. Pogofruit to je, no. Já přemýšlela, co to je. Tak. Tady to máme, takže můžeme jít zasedat, nežrat tam ty růž. Jo, kdyby něco nesmíte spadnout do vody, jinak umřete. Jak už jste zjistili. Tyhle questy je dobrý dělat, protože pak za to něco dostáváte. A co bych si dostala já za tadyto? Stonehenge, Pinkplork, Pogofruity a jo, to je z těch nočních. Ne. Vždycky si musíte rozmyslet, protože třeba tady ty věci, až na ty Stonehenge, tak se dobře schání a to je potom na nic, protože vlastně než vy byste takhle něco vzali, tak byste taky z toho potom nic nemuseli mít. Jestli jste mě pochopili. Já to, co jsem řekla, jsem fakt nepochopila, protože už nevím ani o čem jsme se bavili. Jo, ty questy. Je prostě z toho byste potom nic nemuseli mít, protože to se dá úplně lehce sehnat. To je prostě na nic to dělat, když se to hrozně lehce sežene, tak... O, slepice kruty. Ne, prd kruty. Ne, slepice. Blbá slepice. Slepice. Slepicko. Puťa. A nebo taky můžu říct kravičko, ale na to neposlouchají. A tam nahoru, jestli se viděli, tak tam se nedostanu zatím. Tam taky něco trvá, než tam dojdu. Si žereš i slepičky. Raz, dva. Já říkám, tady ty růžový žerou všechno. A už by to za chvilku mohlo jít. Ona nech ještě nebouchne. Hustý, já jsem na ní. Oni tady ty velký toho potřebují hrozně moc. Aby mi tam vůbec něco dali. Plus ještě půlku z toho stejně budou ty růžový slémové. Který jsou pomalu na nic. Oni se hodí jenom k jedné věci. A to je kvůli tím plortům. I když se to potom po nějakém čase dostanete třeba jenom 7 těch plortů, ty plorty jenom 7 těch korun. Ne, furt nevím, jak se to jmenuje, takže jinak to se mě to tady. Tak, protože tady ten díl je jenom tak úvodní, tak tady ten díl nebude tak dlouho trvat, bude chvilku. Já nevím, jak dlouho natáčím, takže nevím, může být tak 20 minut. A jako potom, že budu asi natáčet kolem 20, možná 30 minut. A pak jakoby, že bych... Kde jsou ty plorty, co vy vyprodukujete? Kde jsou? Jako vy je žerete? Bože.
12. Takže mě napadlo, že bych potom třeba natočila ještě semíky. Ale vlastně nenatočila, mi to teďka nejde. No vidíte. Maximálně 3 bych natočila, jestli chcete, ale to taky jde o to, jestli by vás to bavilo. Prosím, jak jste se dostali ven? Tak, já si myslím, že teda... No, za chvilku budu stejně končit, tak beru. Tak se zatím můžeme jít takhle podívat ven. Teď koukám, že stejně nic není zajímavého. A i ty jsou jenom ty růžový, co mi nelíbí. Cool. Ale fajn. Bylo by dobrý, kdybyste mi napsali jenom některý, který chcete, jo. Přibližně, kolik vám je, abych tak viděla, jaková kategorie mě nejvíc sleduje. Tady to by mě zrovna zajímalo, jako. A třeba se mě taky něco tam můžete zeptat, mě to je úplně jedno. Když budu vědět, jak na to odpovědět, tak na to odpovím. Jinak bych na to asi neodpovídala na nějaké otázky. A já nevím, co dodat. Tady těch kraven vedle mě si nevšímajte, já nevím, jak se to jmenuje. Tak, tutoriálu. Tak a já si myslím, že ty bychom mohli končit. Tak jo, pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like. Ty, kteří mě sledují poprvé, bych byla ráda za odběr. A tak mi to tam napište, tu věkovou kategorii, která mě fakt nejvíc sleduje. Já si to potom nějak tam spočítám a řeknu vám to taky. Můžete se mě ptát, zkuste mi říkat, co bych mohla natáčet. Já si to klidně stáhnu, dát jenom to, co vyšlo. A já bych si to teda stáhla, koukám, že máme nový obraz, pokud vyjdem dobře. Tady tam bych mohla udělat sama. Ještě teď dokonce. Ale nechci. A tak, to uděláme v příštím videu, v příštím dílu. Tak, si mě teda takhle ptejte a toto a já se s váma loučím a ahoj.